Takže nazdar hoši a hoškyně. Vítáme vás u nového videa. Dneska jsme zase v Horní Vraní a nebude to jen tak ledajaký video. Dneska tady s sebou máme trpaslíka a zkusíme skočit. Tady ten první shot, ne kámo, nějak to jsme úplný, ty jsme byli úplný danenky, ale prostě tady ten vedle a potom sjet celou lineu bez jedinýho šlápnutí nohou na zem. Je tady taková menší novinka. Určitě to už vidíte, je to tady hledská rampa. Tomu borcovi to, co to tady stavěl, mu budeme říkat třeba, já nevím, třeba Bořek stavitel, jo. Bořek stavitel. Je to sorry, ale... Je to jo, fakt chábr, stará se o to tady už dlouho, tahle borec se zastoupil o to, aby ta lajna tady byla. Kdyby ho to dřív nebavilo, tak to tady není. Přesně. Takže co k tomu dodat, no dejte like a odběr, dokoukejte video až do konce a my jdeme na to. Michal se jde zkusit první pokusy, ale jinak... Spadl se těs? Jo, pěkně, jo. Ale druhý pokus. Yes! Tady je zkusit celou lajnu. Tak se na ně podíváme. Past lives. Tururu, turu, tu, tu, tururu, tu, turu, tu, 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 tu. Past lives, tarara, tara, papa, papara. Ty to bylo rychlý, to jsem nestihl. Past lives. Takže hoši, omlouváme se, že video končí takhle rychle, bude to být asi ve finále minutu, ale pokazilo se to, prostě Michal skočil. Si jel prostě tamhle ten transfer a prostě to úplně, prostě je to, vole, no je to měkký jak měkouš. Dali jsme si 3 pokusy, jo, tak uvidíte aspoň jak jsme se snažili nějak poskákat, jak to, jo, ale stává se, no. Ale lidi, nebojte, máme tady s tím peklostrojem ještě plán do budoucna na zimu, takže se těšte. Tak jako nezahazujeme to, nedáváme to někam zase na půdu, prostě to využijeme naplno. To je prostě peklostroj nade vše. No, takže super. Jako užili jsme si to tu těch 15 minut třeba, ale jako ty úplně, no jako, jde to. No tak jo, tak doufám, že se vám video, doufám, že se vám video líbilo, ale jako, no, prostě jak short, no. U dalšího videa, čus. Čus, bus, autobus, octopus.